Ale no tak. No prdele. Nebo tohle. No to je super toto. Jako na to, že máme jenom pneumatiky, tak to nejde tak špatně. Kurva. Jak to víte? Jen jsem si typla, je v horním patře. Stejně Jaký debil do nás narazil? Zapneme ho. tam klíče od sejfu. Klasika, víš, jak jdu vykradu, že ani nevím, co to je, prostě něco ze sejfu a po cestě tam najebu do štubaku. Pozor, v noci jsou tam lidé. Pomalu. Mrtky skurvené. Pronásledujeme pachatele nehody. Rozumím. Do píči. Pronásledujeme rychle jedoucí auto. Ty píča to... Ale oni mi to dělají sami. To šlo v přístavu. Myslíš Derekem? Jo, to je frajer, co? Dal ti práci? Jo, zpracoval jsem Podezřelý asi 1,80 m, vysoký, průměrné postavy. Vodí rád ty Si budu chudáky z opravovat dobu, stejně tak auto. jako předtím mýho tátu. Vítám. Takže to nebuchlo. Teď to zase neubrzdím. Hej, od kdy znamená skurvená práce ve skutečnosti mrtvýho chlapa v kufru? Jeden jediný strom, pičo. Hej, sklidni hormon, Vito. Já ho vezmu. Pohoda, něco vymyslím. Kurva. Pronásledujeme pachatele nehody. Rozumím. Pičo. When the cops come around, tell them the joint's been closed. Let the good times roll. Let the good times roll. Don't care whether you're young or Ty se neujedu, že? let the good times roll. Nej. Prozatím taky to všechno odpustí. Ne, Vito, jak ho znám. Tak jo, za chvíli jsme tam. Kurva. Ono kurevsky nasrané. Pronásledujeme rychle jedoucí auto. Stejně jako jsem nasraný já teďka. I kdyby ty debilové neměli... Je to tu. Jaj. Neměl bych se moc přibližovat, Luka si mě nesmí všimnout. A to je co, piča? Jaký debil do nás narazil? Zapneme ho.
Rozumím. Místo těch 5 hodin to bude. Rozumím. Ví to, co to kurva děláš? Jestli ten krám bouchne... Kurva. Ujíždí nám Já a rychlejc. moje řízení. Ne. Myslíte, že už to skončilo? Chyba, debilové.